Dobrý večer vám všem, je tady další díl z Dawn of Man. A naprosto netradičně začínáme na úvodní obrazovce, vlastně to je hned, co se ukáže ještě, jak tu hru spustí. Protože severský kmen jsme skončili a já jsem původně chtěl jít na válečníky starověku. Jenomže. Když jsem si to tady rozklik, jak je tady vidět, tak je tady popis a je to vlastně akorát o tom, že je tady málo surovin a lidi prostě akorát budou víc chodit raidy a já můžu třeba napadat jiný skupiny. Ale jinak je to úplně absolutně to samý. Jako dělal bych to samý do kolečka, stejně jako jsem dělal v první nebo druhé sérii. Takže jsem se rozhodl, že tyhle z ty válečníky starověku dělat nebudu. Já jsem třeba čekal, že tam postoupí doba nebo tak něco. Ne vůbec, prostě totální zase doba kamena. Pak až potom do doby železní a ocelový. Takže, jdeme zpět, protože jsem si všiml, že tady existují výzvy. Já jsem tady zapnul kousíček, tady je mamuta. Hele, tam jsou to ještě ani ne, jako to jsem ještě ani neskoušel. Ale tak je to odemčený. Takže ty zkusíme taky. Tohle je samozřejmě v angličtině. Dlouhá cesta. A mně se na tom hrozně líbilo to, že tady prosím pěkně, já dám normální obtížnost, jako těžko nedám ani náhodou, já jsem teda chtipnul i na ty normální. Mně se na tom hrozně líbí to, že tady vlastně budeme migrovat, protože je doba ledová a dokonce i mamuti musí migrovat, aby si našli nějaký jídlo. Takže zapneme si novou hru. Mě to ani moc nenapadlo. Já bych se spíš snažil nějak rozvětvovat možnosti toho společenství lidí. A tohle je jako super nápad. Možná ten začátek je takový trochu nudnější, nebo jak se to jmenuje, takový to, že prostě vidím zvířátka a prostě zdroje nebo cokoliv. Tak. V tomto scénáři kontroluju skupinku mamutů. Můžu je vybrat, ovládat je nějakým způsobem, jasný. Nefunguje Predator Vision, sakrejš. Dobře, já teda malinko přituním hru, protože tady je to ještě relativně na pohodu. Každopádně, žádný mamut nesmí zemřít. Mám tady dvě mamuťátka, kteří přeci jenom jsou neúplně odolní. A popravdě i vlci je dokážou skolit, tak jsem teda zjistil, což jsem teda původně ani nečekal. Já vlastně ani nevím, proč jdu po souši, aby se mohl klidně vodou. A ne, půjdeme po souši. Vlci taky umí plavat. Dokonce tady nefunguje mapa, nebo se tady ztratím nějakým způsobem, tak mám prostě smůlu. Protože už jako já nemám šanci se vrátit jakoby na tu svoji skupinku. Což je taky docela jako blbý. Jinak mám za cíl dosáhnout řeky a všichni mamuti musí zemřít. Ježišmarja, medvěd, dobře, toho takhle obejdeme. Protože jako, já vím, že jsem mamut, jsem stádu mamutu, ale bojím se medvědů. Báli se mamuti medvědů? Vůbec nějaká šance, jak to třeba zjistit? Výtečně. Tak, máme dojít k velkému tam jezeru. A opět všichni mamuti musí zemřít. Tady už to bude trošku větší problém, tady už budu muset trošku víc zkoumat, co tady kde je. Tak, tady máme lvy, tak sem nejdu. Ale víte co, vědět to tudy mám. Oni sanci jsou třeba poměrně silní, jo, ale... Já ani nevím, jestli tam vůbec jde dojít takhle. Tak, prasátko. Jo, to je Rino vlastně. Tak to mi snad nenapadne, to by mělo být v pohodě. Jo, ty tady jenom trošku držkovali, ale jinak dobrý. Tak, napijte se. A, zautočil jeskyní lev. A dobrý. Dobrý, vykašlali se na to.
Nope, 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 nope. Nope. Nope, nope, no, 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 no. Takže tohle je konečná. Tak, už jsem prohrál. Ono se to nezdá, ale tohle je fakt těžký. Já popravdě teda nevím, jak moc... jsem asi obešel málo, nebo nevím. Dobře, čekám druhý pokus. Každopádně ten scénář má víc úrovní, předpokládám, že budu na sebe navazovat, protože musím dokončit jedno, aby jsem mohl na druhý. Jasně, tohle už víme, přituníme. Necháme jít rovnou sem. Může nechat dokonce sprintovat. Což je taky dobrý, oni v tu chvíli nechají ty mladěta trošku pozadu, protože ty to tak nestíhají. A... ale asi to budu dělat, protože... to je dobrý. To se mi zdá efektivnější, protože jednak je to rychlejší. A kdyby tam bylo nějaký nebezpečí, tak to vlastně schytají dospělí a bylo to takový víc ready. Tak běžte. Jo, už bych like, OK. Tak co je tu tentokrát? Tentokrát je tady jeden lev. Ne, tentokrát je tady stále smečka lovů. OK. On kulhá. On kulhajícího mamuta. Medvídě. Vykašli se na medvídka, pojď sem. Tam po tom břehu, nebudu ho dráždit. Co kdyby měl hlad? A on nás naštěstí totálně ignoruje. Tak, to by to mělo být ready. Zkusíme to tady horem. Jako ono se to nezdá, tady prostě fakt bohatě stačí, to nejde. Tady bohatě stačí narazit na vlky a ten vlk vám to prostě jako sejme. U lva je to jasný, že jo, prostě tam se to čeká, ale... tak pojďte tudy, to vypadá, že tady nic není. Jako ta migrace to byla hrozná doba, jako vůbec jim to nezávidím. Vlk zaútočil, nope! Kde mám vlka? Jo, to je mrtvej, aha. Blbě na tom je, oni nejsou vidět skoro. Zkusíme na dvojku. A jo, tohle cesta zní jako plán. Tak šel bych bez toho vlka nejradši, tak. Mě třeba mrzí, že není možný se tady označit. Počkej, je to možný nějak? Ctrl H, Ctrl I, nope, nope. Nope, nevím. Jestli jdu nějak označit, jakoby přes klávesu, tak na to nemůžu přijít. Tak tady vypadá, že nic není. Takže možná tam dokonce i dojdem. Jako, ale že se mi to povede až na třetí pokus, to jsem teda fakt nečekal. Tak já doufám, že tu toho nic moc nebude. Tam vidím nějakého medvídě, nebo co to je. Juhu! Tak. Když to Small Lake. Kde je Small Lake?
Ježíš Marie, jak už jsem u velkýho, proč by se měl chodit k malýmu? A? Očisko? Dobře, přituníme víc. Přituníme ještě víc. Je to hrozně pomalý. Jo, jde to zastavovat, je to dobrý. Jo, napijte se, jasný. Tak, tamhle vidím medvěda. Ale medvěda, vlka. Kde je? Někde tady se hýbal vlk. Tady je. Tak, zautočíme na vlka. To nás nezabije. A kam vlastně zdrhli? Proč utekli? Na pláně, ty bláho, ještě takovýhle flák, jo. OK, tak se tady združte všichni. On fakt kulhá ten jeden. Co s tebou je? Má hlad a žízeň? Aha. Tak ono se musí hlídat i tohle, jo? On se napas... Ne, ne. Oj, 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 co to je? Co to je za bordel? No to ne, já to nechci znova. Safra. Proč to nejde od nějakého záchytného bodu? Pro nějakého záchytného bodu. Ty ale že oni fakt potřebují žrát a pít. Jako to zírám. Ridgeback Lake, ne. Je počkej, mě vlastně funguje autosave. Teoreticky. Nevadí, zkusíme tam takhle jako už dojet. Nejlepší na tom je, že tady jsou predátoři při každém načtení hry úplně jinak. Takže mě by teoreticky stačilo klikat dostatečně dlouho a prostě... Kde je vlk? Jo, na velkýho jsi se troufnul. Se věříš, ochu. Tak tohle bylo jednodušší, než jsem čekal. Tak. A pojďte sem. Tak, k malému jezeru. Tak, tyko se tady pěkně napijte, najeste, protože už to potřebujete, že jo. To je mi úplně jasný. Jo, hele, je potvory. Tak žádný takový. Zautočit. Tady někde byl ještě jeden. No už asi ne. Kam zdrháš? Jo, tam byla trava zelenější, je mi to úplně jasný.
Ale ten detail toho, že musí jíst a pít, to je prostě super. Takže jo, Small Lake, OK. Tak. Řekneme se, jestli tady něco není. Ups. Výborně a na pláně teda. Zkusme to přes hory, jestli to projde. Blbý na tom je, že pokud si člověk musí starat o žrádlo a vodu, tak to bude trošku náročnější. Kde jsou mláďata? Jo, jsou tam někde. Pod nima, schovaný. Tady v tom lese to vypadá nebezpečně. Hele! Že by končila zima. A začaly vlci. Ne, zapte je. Tak, ty pojď sem. Vy dva pojďte na tohohle vlka. Ty pojď sem. Vy tři pojďte na tohohle vlka. Jo, ty se mezi tím najíš, OK. Dobře, tak na tohohle kašlem. Tak, výtečně. Přežili jsme. První mise splněná. Paráda. Takže to je první achievement. A máme tady druhou výzvu. Chrám slunce. Takže. Postav velký chrám slunce. Čili byl Stone Circle. 4 menhiry okolo něj a mám to dokončit v Morkartově čase. V velký šaman Morkar. Je prostě, že postavit jako to, aby jsme si usmířili bohy, nebo potěšili. A no, tak to bude zajímavý. Ty, já se skoro bojím. Takže původně mamuti, teďko teda patrně jsme za... Co můžeme? Můžeme sáně. Můžeme teda tyhle ty všechny. Z produkce můžeme všechno. Prdle všechno. Pazourek, studna. Obydlí. Stáje a chýše. Takže jsme mezolitici. Jasný. Tady je políčko na pšenici. Máme 10 lidí. Kapacita pro 8, takže postavíme samozřejmě obydlí.
Tak. Ne, jsme neolitici. OK. Takže, co potřebujeme? Potřebujeme klasika, potřebujeme klacky. Potřebujeme pazourek. Počkejte, já můžu pazurkovej důl, takže to uděláme takhle. Jdeme si tady pazurkovej důl, že tady poblíž. Potřebujeme hunting area, no. Ale jo, dáme si jí sem. A víte co? Kde mám tu arenu? Tady, areu teda. Dáme tam dva lidi, protože sám by medvěda asi nesklil nikdo. Potřebujeme, no nepotřebujeme, ale dáme ho sem. Jen tak jako, aby se neřeklo. Sklizeň divokých rostlin. Ale jo. Šutry, ty se vždycky hodí. Ještě tohle jste moc ne v této době. Jo, necháme to vytěžit, to je pohoda. Kácení stromů, ježišmarja, tady toho je. Dáme to takhle sem nenápadně. Zatím. Náběr vody určitě. Tam bude stačit tady. Proč voda se bude hodit. Potřebujeme, co ještě potřebujeme? Tříslovina, tak tady to těžím, tříslovina by mohla být. Tady docela dost, takže tady si to necháme takhle zalesněný. A hlínu, to budeme potřeba taky. To dáme takhle. Tak. Vrazíme to takhle. A máme teda za úkol postavit tom circle. Což znamená, že naštěstí my do toho máme docela hodně. První. No tak, pojď. Druhej. Třetí. Jsem tady takhle ty poblíž. Čtvrtý. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Třeba tenhle jako desátý, to by mělo stačit, pokud se nepletu. Morkar must be alive. Jo, takhle. Tenhle nesmí zemřít. Tak tohle už je výzva. Ups, to jsem nechtěl. Aha, jo, on se ukládá jinak. Uložit. Morkar. OK. Fua. Tak, každopádně, ty komentáře úkolů, až to není hezký. Postavte si ještě tady tohle. Ja, ne, aha, oni to už mají zadaný. Každopádně zvířátka ještě žádný nemáme. Ani nevím, jaký můžeme mít. Každopádně můžeme stavět stáje, takže hádám, že asi můžeme mít jakákoliv zvířátka. A ten medvěd tady jako co? Zabít. Děkuji. Asi bude maso. My nemáme sušák, ježiš, my nemáme základní věci. Výroba. Sušák, masa. Šup s tím k ohništi. Ty, my nemáme nic. To je masakr tohle. Sýpku můžu dělat skladová chýše. Z toho hora kamení. A
Tohle co? To je fura dřeva. Počkej, šutry vlastně tím pádem nepotřebujem. Takže tenhle se jsem sem hodil asi úplně zbytečně. Tohle si nechte, jídlo potřebujete. To taky se hodí. To chcem. To chcem, chcem. Chcem, moment. Tak tohle nemůžu, dobře, ok. Tady, to smažem, šutry nepotřebuju. Ty báho, no tak to bude síla. Já tohle aspoň zasetí, to je v pohodě. Mají tady hmoždíř, mají tady tohle. OK, co ještě potřebujeme? Potřebujeme výrobu nástrojů, to tady je. Jasně, takže tady si dělejte, co potřebujete. A zkoušejte spíš radši luky, než cokoliv jinýho. No? Mají hodně úkolů, chudáci. Tak, každopádně menhiry už jsou tady vykopaný. Už je jich 5 dokonce vykopaných. Takže se jdeme zase trošku nachystat pro změnu. Jo, na tom už se pracuje. Takže tenhle. A připravit, připravit. To je druhý. Třetí. Čtvrtý. Kde je ten pátý? Abych typoval, že to bude nějaký ten se blízko a ono ne. Jo, tady je. Super. Jen tak dál, jen tak dál. Tak, ty tady mají chudáci milion prací. Ty jenom pár oštěpů, jedna sekera, to si dělají srandu. Tak, 7 menhirů vykopaných, což je dobře. Tenhle už taky připravte. A tady někde byl ten. Ten už dělaj. To je na přípravu. Já jsem slepej. Jak brok. No ale jako vážně. A nějaký ještě objevím. No, mohl bych začít s domestikací, ale já se obávám, že tím by se mi hrozně zdržel. Já je asi nechám žít vyloženě na obilí. V ideálním případě. Moment, já potřebuji produkci jídla. Době taky mi k ničemu. Tady potřebuju ještě. Populaci mám tady, zdroje mám tak. Do tohohle asi nepůjdu. No, to mi bude stačit. Tak, měli by dostavit tu chýši konečně. Nicméně, už bych měl teda začít pomalinku a dát takhle ten kruh. Aby ho začali stavět, jakmile budou mít nejbližší možnost. Tak, podzim, tak sbírejte, jako lidi, tohle, jako známe to, jo, to je prioritka. To je jako těžká priorita tohle. Jo, oni na to nemají ten držák. Zatek pazůrku, no bude, když si to nestavíte. Jo, tady pokácí strom, už to nějaký bude. Tak, bude aspoň nějaký zrní. Já se podívám, jak na to budeme teda tím pádem s jídlem.
Ale hypoteticky by to nemělo být tak šílený, jo. Potřebuji 30 jídla. No, tak tohle bude šílený. Jako, ale sklízejte to. Jako lidi priority. Pšenice. Tak, co si tam třeba dáme? Ječmen. Ale znáte to, jo? Prostě jako co nejvíc. A co největší výnosy. Jo, tady by to hypoteticky šlo. Tak, nedostatek pazourku mě nezajímá, máte se nejdřív dostavět tohle. Tak, tam už káce strom, takže bude dřevo, paráda. Sklízet to stihli. Nějaký chleba bude, jo, oni to dá, jako jejich pár, takže to je dobrý. Tak, a už by mohlo začít pomalinku. Jen počkej, potřebujeme hodně. Aha, a oni nemůžou, protože na to potřebuje tu lepší kůži a my na to nemáme na vydělávání, na to potřebujeme tříslovinu máme, ale nemáme. Tohle. Tohle potřebujeme. No, mortare, to nevím, jestli se toho dožiješ. Já vím. Tak už na tom dělají. No, věda, už na tom dělají. 2 lidi se přidali, super, máme tady nějakou slámu. Což znamená, že tady můžeme postavit chýši. Chýši číslo další, třeba takhle sem. Jo, to postaví úplně v pohodě, to půjde. Tak. Tam tady těží, víte co? Ty, já vím, že tady na to byla nějaká zkratka. Shift I, Shift H. Ty jo, kaps. Ne, to je blbost, tap i, ne. Že to má nějaká zkratka, aby se označili lidi, kteří dokážou lovit. A což třeba vypadá i jako tyhle. Takže pojďte. Třeba furu kůží. Jo? Třeba velkou spoustu kůží. Tak, šups. Zabít. Zabít. Výtečně. Co tu máme dál? Máme tady nějaký jeleny, ty jsou k ničemu, ty by zdrhly. Výborně. Další je tenhle. Výborně. Tak, dobře, vás už nechám bejt, máme aspoň furu masa a všeho. No, takhle trošku zneuctil, ale tak to se tak stává. Tak, začíná zima. Začíná zima, to mi ale moc nevadí, jak paste na tom tady. Tady už chybí vlastně jenom ty kůže. Jinak je tak nějak všeho jakž takž dostatek. Ale megality jsou všechny. Vykopaný. Takže tady už se na tom pracuje, na tomhle se pracuje, na tomhle se pracuje, na tomhle se ještě nepracuje, to je sedmý, tuším. Osmej. Devátý. Buď devátý nebo desátý. Takže už asi desátý. Jop. Super. Tak, megalita máme všechny. Označený. Teď už jenom, aby to udělali. Hohoho. Což je stejně sranda. Co nám chybí? Dřevo. Nám chybí dřevo.
Máme na to dva lidi. A pokácejte mi tenhle strom. Pokácejte mi tenhle strom. Pokácejte mi tenhle strom. Pokácejte mi tenhle strom. Potřebujeme hodně dříví. Je zima, nemáte co dělat, takže se tady snažte trošku. Tak. Takže to pokácet klidně taky. Bříze je taky k ničemu, bříze je taky k ničemu. Bříze je taky k ničemu. A hrušem budíš. To tady nechám. Tak. Už jsou i nějaký ty nástroje, trošku se to hejbe. Horší je to se zimním oblečením, takže jo, naštěstí nebyla žádná vánice, to by byl docela průšvih. Protože to zimní oblečení prostě není. Jo, a jo, aha, to je jako vlněný, jasný. Já mám kožešinový jako žený. A kožení nemám, protože nemám kůži, ale mám tyhle ty kůže už konečně, protože tříslovina, výtečně. Tak tříslovinu, sbíraj, sbíraj. Sbírejte, sbírejte, kácejte, kácejte a ono to nějaký bude. Tak, tenhle už bude prakticky hotovej. Výtečně, ale už to tady tahne. Chudák. Tak, jídlo zatím docela dobrý. Na to, že to bylo z jednoho políčka, tak je to lepší, než jsem čekal. Tak, máme tady, co tady máme. Divočáky. Víte co, ulovte to. Mladý nemají, co s tím. Já jsem uvažoval, že by jsem postavil nějakou, a víte co, asi jo. No se to možná vyplatí. Postavíme jednu stáj. Slamy už bude dost, takže, hele, jak už to tady tahnou. První megalit. Ve druhém roce. Jenže blbý je na tom je, že já několik je Mortarovi. Jak vám se to vlastně dá zjistit? Tady někde, kde to je? Ne, v otazníku ne. Tady někde, v tomhle to musí být. Domácí zvířata, aktivita, úkoly, obrana, grafy, limity, statistiky. Tady je 12. No, uvidíme. No, budu to mít tak, jako koukám to třeba i posklízet, ale furt lepší než nic. Tak. Hádám, že brzy začnu dělat i na dalším megalitu. Konec unikl, OK, to mi až tak nevadí. Mě jde o to, aby se mi navýšilo množství kůží a masa. Pozorky mě taky netíží, kdybyste si je těžili, tak... Bizon zautočil. Bizonovi se to stalo osudným. Jo, tak jakmile tady přejdu na polní stravu, tak to bude dobrý. Tak tahne se už si nějaký druhý menhir. Tahne! Vítečně! Chudák sám! Jo. Že mu to nějak nejde. Vtáhnu dva do toho kopce, ty báho. Pazourek, víte co? Já jen tady dám ještě sběrnou plovku na pazourky a... Mám tady nějaký ještě jiný poblíž? Mám tady poblíž. Ten jsem narven. Aby neřekli. Tak je léto, je hic. Druhý megalit. Takže ještě tři budou chybět na tohle, plus ještě čtyři menhiry. Za Mortarova života. To je to toho moc nevyseli. Taky měli spoustu jiných činností, no. Takže každopádně lidí mám dost, mám tak nějak akorát, to by mělo tak nějak vycházet. A tady už se dokonce staví ta stáj.
víte co, já si tady mrknu, jestli by šli tady ochočit nějaký zvířata. Bizoni, vlci, ibexové, může léto, může všechno bude dospělý. Dospělej samec. To už je daleko tomu, že nechci hnát zbytečně. Uvidíme příští rok. Nějaký to bude. Tak, už by to na stavbu měli tahnout další megalit. Kůží je dost, což je dobré. Tohle se mi zjevně nějak nechce. Jak jsou na tom? Tohle se jim taky nechce. Oni vůbec nechystají. Víte co, hodíme tomu priority. Protože to opravdu potřebujeme, aby to bylo co nejrychleji zhotový. Já chápu, že to máte daleko. Tenhle jsem nenastavil. Já jsem si říkal. A to je za humny. Protože oni se budou starat o milion jiných věcí, ale prostě na tohle by se vykašlali, takže... Takže chlapci smůla prostě, jako tam to fakt má přednost. A políčko, samozřejmě, jako když budete mrtví, tak by to k ničemu. Výborně, noví lidi. Mám téměř plno. Já totiž hlavně nevím, kolik let přežijou ti lidi. Ale fakt, že 2 megality se mi zdá opravdu málo. Jo, já nemám dřevo. Jo, mám dřevo. Tak nevím, v čem je problém. Ne, odbíhejte, jen pracujte, jen pracujte. Já takhle chvilku nechám. Podzim sklízet. Teď? Vida. Zkusíme kontrolně se podívat. Jo, tak tady už teda začínají konečně něco nanášet. Výborně. Čím dřív, tím líp. Ono totiž, jakmile tohle bude hotový. Jo, mafíky, je. Jakmile tohle bude hotový, já tam zadám stavět ty menhiry. Tohle se kousíček toho políčka zruším, abych ho tam mohl postavit. Lidi, ale sbírejte to. Já chápu, že megality mají přednost, ale sbírejte ty o to obilí. Jinak jako tady fakt pochcípáte. To docela není sranda. No tak tady už někdo žhne. Teda žne. Že se na to dostali brzo teda. Tak to bych musel začít jinak lovit. Jako také je ta varianta samozřejmě, ale... Ale tam už tahnou. Jeden tahne dospělý muž. Mak. Schválně, jestli tady mezi tím najdu mortara. Jsou nějaký, nevím. Pes. Eme. Pazurky, jasně. Ty to asi nenajdu. Morkár je tu, dospělý muž, je to dobrý, ještě to není stařec. To je výhoda.
Kde je zase? On zůstal doma. Kdo všechno tam byl, pro boha? Nic, podíváme se na ně, jak vlastně vypadá. No hele, docela ještě mladík, docela to jde. Šaman postává, kouká. No jo. Tak, lidi nemají oděvy, to mi absolutně teďka netankuje, ale vůbec. Upřímně vůbec. Já teďko potřebuji, aby jsem co nejrychleji natáhli všechny ty... ty monolity. A pojďme na tom tady, nic. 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 Tamhle se tahne, OK. Nic. Oni na to úplně kašlou. No. To ještě bude zajímavý. Tohle bude asi hodně dlouhý díl, a to zkusím fakt dát na jeden zátah. No, to dáte, je vás tam víc. Jo, toho zabiju. Super. Pašácí. A jeden chudák. Dva, dobře, OK. A nějakým nejedou, bo jezdí nějak pomalu, ty monolity. Tak, dřeva je každopádně dost, kůží je taky dost, takže by s tím neměl být problém. Tak, máme jaro, mrkneme si, jestli je možné něco ochočit. Tady máme nějaký čuníky, výborně, ochočíme si tři čuníky. A tady máme... koníky, ibexy, bizony. Tak na ty teda kašlem. Tady se ještě furt... ani stejně kašlou. OK. Ta tři čuníci budou stačit. A jestli ne, tak budou stačit. Musí. Tak jaro, to už máte vy se to? Tak tím líp, to je dobře. A nastavíme si ale tady limit, protože ať to tady zbytečně nehrotím. A já bych dal limit ideálně na 8, ale ono to nepůjde, takže bude limit na 10. Jako klasika. A budeme mít jenom prasaté, ani z jiného řešit nebudu. Jako to je absolutně zbytečné, to rozvíjet nějakou složitější společnost. Myslím, že jsou rádi, že jsou rádi. Hele, my toho moc nesklidili. Je počkal, to už měli sklizeno. Aha, to už byl podzim. Aha. No, tak to bylo taky zajímavý. Kdyby jenom někteří, většina lidí nemá teplý oblečení. Budem to ignorovat a budem předstírat, že taková zima není. A jako zatím to není tak hrozný. Plus 2 stupně, plus 3, plus 2. Jako 0, minus 1, OK, to už naštve. Výtečně, třetí megalit. Tak šup, čtvrtý na cestě. Byl na cestě. Medvíce je. Tak šup, pište pro ně. Jídlem je to teďka trošku horší, no. Takže se něco uloví, moc se něco najde. Já jim věřím. To půjde.
Tak, máme další jaro, to znamená, že mrkem zase na další čluníky. Tohle z toho teda ještě neochočili, což by teda mohli. Tady jsem viděl nějaké zvířátka. Aha, ne, tak to mi jenom tahli sáně, jasný. Tak jsou na tom tady, nic s tím nedělaj. Oslíky, oslíky nemůžem ochočovat, OK. To jsou furt tam ty čuníci, ty nás nezajímají, starý muflon nás taky nezajímá. Co je tohle, to je daleko. Muflony taky nemůžem, ovce stejně, koukám. Můžeme jenom prasata. To je dobrý vědět. Ty mi tam ani netáhají k tomu. To je hrozný. Víte co, já tě trošku zaukolujem. Já už nevím, jak jsem to tam zadával, jo. Postavíme ho tak. Postavíme ho třeba tak. Postavíme ho tak. Tohle zrušit a postavíme ho, jestli mi to teda dovolí. Tak. Počkat, co pěstuju tady, ječmen. Jo, aha. Proč mi tam nejde? To je divný. Zajímavý. Nevadí. To je fuk. Každopádně tady už je skoro zase to. Narodil se další člověk, další hladový krk, který potřebuje nový obydlí. Tak, tahnete sem něco aspoň. Tahněte sem něco. Teď to máte rozúkolovaný. Hele, tahnou. Teda teď už bude tahnout. Jo, ale on to teprve chystá. No, až brzy tahnout bude. Výborně. Každopádně furt je to docela málo, takže... To je zajímavý. Ty odivy mě nezajímají, že nemáte. Když se trošku prochcípá, jak se tak nic moc nestane. Tak tohle typicky nestihli dosít. To je, oni furt vyrábí samý kraviny. Víte co, přestaňte tady. OK, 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 OK. Až vám tady prostě dojdou věci, tak... Jo. A co nezdržujete kravinama. Zbytečně. Skladiště ještě ujde, to je v pohodě, mohl bych postavit sípku, ale jsem línej. Tak, mohl by někdo něco ulovit a mohl byste hlavně začít tahat. Výborně. On si jako myslí, že chytne toho koně. Ano, zvěř unikla. Klasika. Jap, krásně, krásně tahnu další megalit. Ale prasátka, výtečně, ochočit. Čím dřív, tím líp. Aha, OK. Tak to zabili medvědi. To se tak jako stane občas. A myslím, že nebudu muset čekat, až se mi... No, to je jedno. Tak, tady už máme kolik? 4, výborně. Což znamená, že tam ten už dotahli. Tohle je pátý, tenhle se hádám chystá, ne. Tady se nechystá šestý, kde se chystá šestý? Ještě nikde.
Tady se chystá šestý, už to vidím. Poslíky víme, že nemůžu. Proč nechystají tenhle, to taky nechápu. Jako měl bych jich mít k dispozici dost. Ten tady furt jenom postává. Morcares je normální. To je flákač. Tak bych ho poslal aspoň něco zabít, tyjo. Máme tady něco? Máme tady méďu, jdi zabít. Ne, počkej, to musí přežít. Hele, ale počkat, tady máme něco. Zabij tohle. To zvládáš. Čtyři lidi, Ježíš Maria, kdo to má živit? A tady je co? Kanec, výborně. Tak pojď zabít kance. A se aspoň nějak užitečnej. Kanec unikl. Ježíš, on ještě nic neschopnej. A to je šaman, chápete to? Neskutečné tohle. Výborně. Pátý megalit umístěn. Fíha. Teď budu dělat podle mě na tomhle. To je teda šestý. A pak bude raz, dva. Tři, ten už je připravený. A čtyři je tady, jasně. Super. Takže teďko tenhle a bude paráda, juhu. Tak. Jo, aha, to mě pouznutý. Ne, mě tam zmátlo to, že se tam kývalo obilí. Tak narodil se nám nový prasátko teda zjevně. Já vlastně potřebuji novou chýši. Ježišmarja, takový zdržování furt. To je v prčicích. A budeš mi tady na kopečku. A na druhou stranu, čím víc lidí, tak tím víc dělníků, kteří tahají, jo. Takže to taky tak. Zároveň ale víc jídla. Na druhou stranu více sklidí z toho obilí, takže... Jako jo, ono to není tak hrozný. Nechá se, nechá se. Já jsem zvědavý, jestli to stihnu prostě vůbec. To už to je postavený, jo. Tak to je fofr. Sklízíte to lidi, ale! Asi ho 7 zrní, to je docela málo. Už samozřejmě nestihnou, to nemají šanci. Tak bohužel. Máme jenom usmluvený 7 zrní. Což je z nějakých 14 chleba. Nic moc. Tak, dokud je Morcar dospělý muž, tak je to dobrý. Horší, až bude stařec. Já ho zase nevidím samozřejmě. Ježiš, počkat, tam by se s tím asi netahal, jak ho znám. Co kam tahnou? Jo, on těží, aha. Jasně.
Kde jí jako zmizel? Dospělý muž. Furt je to dospělý muž, je to dobrý. Tak i poslední megalit, který už se nám tady tahne. V jednom, chudák. Jo, běž mu pomoct. Ne, že by to bylo rychlejší, ale... Zemřel na podchlazení. Je počkat, mě takhle vlastně může zemřít i ten náš. To je blbý. Počkej, a já se nemůžu tady dělat. Teď máme, ne? Jo, já nemám sušák. Ježišmarja. Sušák na kůže. Sušte kůže. Nemáme kůže. Borka, reparej domů. Výhoda, že oni si tam můžou udělat oheň a zahřát se tam, jo. Aha, tak to jsem trošku nevychytal. Každopádně končí zima, to už snad dají. Média. Zdrhačka, zdrhačka. Tak, výborně. Lovit, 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 lovit. Tak tohle bylo ofous. Stařenku chtěl ulovit, tyjo. To bylo ošklivé. Nicméně ty oblečení ty si dělejte, jako každopádně, jakmile budete mít tady usušený nějaký... nějaký kůže. Tyjo, to mi vůbec nedocvaklo. Tak to byl dobrý fail teda. Ale naštvaný otroci teda hnedle. Že to tahnou ženský většinou. A zajímavý je, že většinou to tahnou stařenky. Divné. Tak, tím bude hotový hlavní kruh. Stařec, aj. No, tak to už ale brzo bude i ten... Zatím dobrý. Zatím je to ještě dobrý. Ještě žije. Uložíme radši. Kruh. Třeba. Ještě žije. Tak, takže to neosejete, to mi vůbec nevadí. No, už jste tady, výborně. Tak, a co ten zbytek? Pracuje se, ne, kašlete na to, totálně. Ne, hele, tady. Takže dokonce tahnou. Videa. A že nechcete tenhle, to se divím. Paráda. Tak to bylo lepší, než jsem čekal. Ale sledujte, jak to za chvilku budou stavět. No, to jí tam necháte samotnou. Ano, a už se začíná stavět, výborně. Ještě dosiju poslední zbytky, stejně to nebudu sklízet. A se mrknu se tady náhodou, vidím jaký prasátka. Ne, ale mám tady kravičky, já ty nemůžu, já můžu jenom prasátka. Tak to jsem se na ty čuníky poprvé trefil docela dobře. Levida, tady máme dvě. Že
bych nemusel tak čekat, než se mi rozmnoží. Tak, stavte, tahněte. Narodil se nový člověk, juhu. Jeden čuník onemocněl. Blbý je, že jsou 4, tak je docela malá šance, že to nějak vyexpanduje. Já tak na to koukám, tak budu muset začít zase trošku lovit. Chtělo by to nějaké kůže. Tak máme nějakou zvířenu. Tady. Ale tady vidím dospělé, mocné. Šups. Pojďte na ně. Výtečně. Kdo se kam rozutek? Tamhle se rozutekli. Jo, aha, tady ještě živej. OK, tady. Tak, tady máme nějakýho ještě. Tady máme dalšího. Tam někde je poslední, kde je, tam je. Tady je. Tak, super. Takže to bude zase chvíli, výborně, už máme kamenný kruh. Už máme zase na chvíli do sídla. A kůží, které jsou, už se nám tady suší konečně, protože s tím oblečením to byl průšvih, tyjo. To by se vůbec nemělo stát takováhle věc. Výborně, tohle už je naložený, tohle dělá, je paráda. Ale lidi, mi to možná i stihneme. Možná. Pokud nám teda nezemře nějakou blbou smrtí. Máme tenhle vlastně megalitický stavbě, to je... jako docela pakárna, jo. Sranda je, že za chvilku z toho bude stařec. Ale těch máme dost, tohle můžeme zrecyklovat. A tady můžeme dát limit na týhle z tý kůži na 15. Takže ji přestanu dělat a budu dělat na teplý oblečení, takže to se bude hodit. Tak. Jo, já jsem zapomněl, že vlastně můžu jenom šipkama se posouvat. Pozajíždím jinak myši na vedlejší monitor. Další lidi. Narodil se člověk, OK. Kapacita dobrý, zatím to zvládáme. Jako to jídlo nám trošku pomohlo ten lov, takže pohoda. Hlavně sem tahněte ty šutry. A tady nikde nevidím poblíž. Vidím. A to je jeden. Teď potřebuji víc chtít. Hele, druhý, třetí, připravený. Super, dělej na tom posledním. Kde je ten poslední? Tady. Ne, já, dělaj na něm. Teď začali, jo, on to asi beru v nějakým pořadí. To je snad poprvé, co mi úplně nevadí, že nesklízí obilí pořádně. Kůži už tam dali, ještě to dřevo a tahněte. Mrkneme se na toho Mordraga. Ježišmarja, aména prostě, to je... Kde je?
Tady, dospělý, furt, ještě není stařec, je to dobrý. To je vlastně jediný, který má teplý oblečení vlněný. Aha, možná proto je šaman, protože má lepší vohost, tak ho takhle oddělali, to je dobrý. Slámy je docela dost, to je pohoda. Hlavně to dokonce stěhají usklízet. To se divím, takže bude do sídla, to je paráda. Ale lidi, jako tahněte. Výborně, první! První menhir, super. Už se tady klaní. Ta už byla naštvaná, tak parkat praští ho vozem a bude v pohodě. Jo, kdyby takhle fungovaly v reálu. To by bylo fajn. A nástroje sice moc nemají, ale zatím to tak nějak stačí, ku podivu. Tak. Teď už prostě hlavně jenom táhněte. Máte tady připravený. Teď už je to o tom jenom prostě čekat, až tam dotáhnu ty šutry. Jinak už tady vlastně de facto nic moc nepotřebujeme. Teda kromě těch kůží. To jsem fakt trošku nevychytal. Jsem hodně nevychytal. Ten čudník, ty je takový starý, už velký. Ale jo. Tam je jak u stařenku. Výborně, druhý. To je ten, co byl blízko, no tak jasný, že jo. Paráda. Tak, tahněte další. Chci víc, ještě dva, to stihnem, to dáme. Takový nějaký, ten takový nějaký tenčí, ten takový nějaký divný. Jak blbě vysochali. Jako na to, že to jsou teda už logicky tím pádem neolitici, tak bych čekal, že už umí s tím šutrem trošku líp, a nebo už to zapomněli, to taky varianta. Tak teď už máte ty šutry, tady ty, co jsou tady dál. To je tenhle a tenhle. Tady chudák, poté mi někdo pomoct. Jak je to zrychlený brutálně a stejně to jako stěží utahne. Ale snaží se. Žena. Zajímavě, jak málo kdy tohle tahnou chlapy. Dobře, jsi se přidal stařec. OK. Teď se na to vykašlali oba. Jako, to se přesně dalo čekat, takováhle věc. Jako mají to docela daleko, no. Tak hlavně se běžte někam zahřát, hlavně vy, kteří nemáte teplý oblečení. Protože jsem to fakt maliko nevychytal. Já jsem úplně zapomněl, že se to dělá z těch obyčejných sušených. Prčic. A chlapec si tady hraje v hlíně se sněhem. Škoda, že nemí stavět sněhuláky, by to taky mohlo být hezký. Tak, jak jste na tom stáhnutím? Pokročili? Neříkejte mi, že to budete tahnout. OK. Tak začínám se trošku obávat, protože... Škoda, že to nejde zrychlit ještě trošku víc. Jako jsem zvědavý do toho kopce, jak jim to půjde. Ale koukám, oni kopec docela ignorují a prostě berou to jako rovinu. Jak to tak vypadá? Jo, ty jsou hustý. Dovedete si představit tohle tahon do takovýhle krpálu. A prostě jakoby nic. Hej! Na vrchol, tak kašlat na to. Jste normální? Jo, ten se jde napít. Jako lidi...
Tak šup. Stařenko, máš na to, já ti věřím. Jak je na tom ten druhej? No blbě, protože se na ně všichni kašlou. Kdyby tam se fakt čtyři naběhli, tak je to úplně na pohodu. Víte co, hodíme tomu prioritu. To jsem taky mohl udělat dřív. Tak. Teď by teoreticky měli nabíhat daleko víc. Výborně, no to už je taky nějaká solidnější rychlost. Co tenhle ten? Jde tam někdo? Jde tam. Výborně. A zase žena to tahne. Jde pomoct druhá žena. Ne, ne. Jako... To je vidět, že Mortar je opravdu patriarcha v totálním stylu. Ty je chudácí. Tak stařec. Tak co tady děláte vy? Vy se tady flákáte většinou totálně. OK, víte co? Jo, ty tady zdrhli už, tak nic. Máte smůlu. Mohli jste mít maso. Paráda, takže ty už tady budou. Yes. Aha, tak ty se vrátili, super. Tak tady dáme zabít nějakýho nemocného kusa. A se to tady malinko pročistíme aspoň. Ups. Paráda, další kus, ulovit. Výborně. Další kus, ulovit. Výborně. Tak. Další postaven. Ne, zhruba stejně křivě jako tenhle. Ale já jsem se víceméně i trefil na tyhle sty. To jsem si to úplně nepamatoval. Tak, kde paste? Jak paste daleko? Hele, docela to jde, že na to tady tahne celý. Tak podíváme se na věk Mortara. Tady se předpokládám tady někde totálně fláka a zevlí. Ano, jak jinak, dospělý muž stále, výborně, takže ještě žije. Máme velkou šanci tohle stihnout. Jakože fakt velkou. Tady jsou. Poté někdo pomoct. Safra. Už jde. Vítečně. Já si myslím, je léto, že do zimy by jsem to mohl teoreticky stihnout. Potenciál na to je, kudy to vemete. Já to zase přes tohle ten kopec totální určitě. Vítečně. Jsou tři, čtyři. Výborně, hodí si prasátka, za chvilku budu sklízet prasátka. Tak ty se nezabíjí, ty se sklízí. Jak jinak. No, ty už byli žízniví, ty. Jasně, do toho kopce ho to nechá vytáhnout samotnou. Ne, hele, jeden gentleman. Zamkal. No, chudák. Ale nutno říct, hele, snaží se. Nutno říct, že se fakt snaží. Výborně, už jsou tři. Takže obsadil krásně levé křídlo. Klesejí níž. A stařenka a totálně nabrali na obrátkách. Z kopce se jim to smíká daleko s nás, teďko naráží na šutr, kterým projíždí. Ano, fyzika. No ještě, že tady funguje tak, jak funguje, neby to nepostavili nikdy. Skrz stromy.
Doslova. Tady někde je žíznivý, to je ta žena pravděpodobně. A Zamkal už těko tahne sám. Pardon, se Sařenkou. Tak ujmul se vedení. Tak konečně aspoň nějaký chlap v čele. Paráda, ve čtyřech lidech. Sařenka se odpojila, už jí došly síly, než bych se divil. Míčuníka a míří do finiše. Ano. Tak, vida. Tyjo, hodina a půl skoro natáčím. Nicméně, mise splněna. Chrám byl postaven. Tak, další načinat nehodlám, teďko aktuálně. Další výzvu. Já si mrknu, co bude jako další. To je něco znovu v překladu, tyjo. A 50 zvířat v populaci, 4 stably, no tak to určitě víc, 50 zvířat by, na 50 zvířat 4 stably jsou málo. Tvoje vesničaně vyhantili, no, vylovili, vyhubili. Jako skoro všechny, mám vyhubili skoro všechny zvířata za ty roky, ale jejich populace... jo, prostě máme domestifikovat furt zvířat, protože už by je na všechny vyhubili, takže jako aby to vůbec bylo nějakým způsobem udržitelný. Takže to nás čeká příště. Každopádně bylo to zajímavé. Protože to jsou obrovský úspěch, obě ty výzvy. Takže pokud se vám video líbilo, určitě dejte palec nahoru, pokud nemáte, dejte odběr, pište mi do komentářů a někdy příště.